Selhala královská rodina, respektive její kanceláře, v komunikaci s tiskem, médií i občany. A jak je to s péčí zdravotní královské rodiny? Má král i princezna Kate nadstandardní péči? Ano, má, to je jasné, že má. Zatímco jejich podaní, řada z jejich podaných, umře nejen při čekání na operaci, ale někdy dokonce i při čekání na pouhé vyšetření, které je tady v řádu měsíců, dokonce více než rok. Pojďme se na to podívat, co se teď děje. Takže nejprve samozřejmě jsou všichni rádi, že jak král Charles, tak i princezna Kate se těší po svých zákrocích, které právě prodělali. Vypadá to, že dobrému zdraví. A teď se podíváme, co se vlastně stalo a hlavně ta podivnost, jak to bylo komunikováno. Takže než půjdeme vlastně zpátky, už je to vlastně 2 týdny zhruba, kdy jsme jeden den zažili velmi zvláštní komunikaci ze strany královské rodiny. Pojďme se podívat na to, co se děje. Jednoduše prostě jste v médiích běželo najednou, že princezna Kate je po operaci, že byla plánovaná, že po operaci břicha, že to vypadá, že bude všechno v pořádku, že nastoupila jakoby o den dřív do nemocnice, ten den byla, dnes byla, byla operována a je to v pořádku a 2 týdny si poleží. Dobře, budiš, tak je to informace, fajn. Je to hlavně informace, která má říct, že nějakou dobu ona a samozřejmě tedy i princ William nebudou vidění na veřejnosti a vemou si jakousi dovolenou od svých povinností, které jsou většinou reprezentativního rázu. V pořádku, tahle informace v celku OK. Zajímavé ale bylo, že ještě ten týden začala kolovat médii. Dokonce ještě některá média jí dala, musím říct, i na vrub mých oblíbených GB News, že i oni to udělali, dali breaking news, což je vlastně něco jakoby velmi zásadní zpráva, aktualita, že král půjde na operaci, ještě tam dali operaci prostaty, ve stejný den, ještě navíc, jo, tak jste si řekli, jako, no počkej, nechci být zlá, ale jako operace prostaty není zas něco, co musíte dát do breaking news, což mimochodem přesně tohle to říkala řada lidí, jo, říkali, jako, a tohle dáváte do breaking news? A teď všichni začali řešit, jako, a to je jako hodně akutní, nebo co se děje obvykle, jako v jeho věku prostě opravdu je to, skoro se dá bohužel říct, rutinní operace, jo. Ale teď to bylo jakoby daný, jako že to je něco akutního, když si říkáte, tak to je ještě něco, jako, tak zatím něco je, nebo co. No, pravdou je, že se zřejmě neskoordinovaly obě kanceláře tiskové. A to Buckinghamský a Kensingtonský palác. Jak totiž komunikujou, a to je docela zvláštní, protože přece není nic nadšího. Tohle to se dělo za Harryho a Meghan, kteří jako velmi špatně, kteří si vydobili svůj odbor, ještě v rámci nějak Buckinghamského paláce, potom jako komunikovali taky, nejdříve tedy komunikovali v rámci Kensingtonského paláce a tak dále, pak to měnili a tam byl vidět jako nějaký diskomfort, ale tadyhle u těch si řeknete, by se mohli domluvit, ne? Jak to totiž funguje? Tady to funguje tak, že vlastně třeba na YouTube mají kanál jako Royal Family, jakože královská rodina a tam se tak nějak dávají různá videjka od různých členů královské rodiny, samozřejmě nejvíce od krále a pak přímého následníka trůnu a tak dále, což je samozřejmě princ William a tak. Nicméně, oni mají vlastně, že jo, své 2 komunikační odbory a to jeden je Kensingtonský palác, což patří následníkům trůnu, respektive konkrétně princi Williamovi a princezně Kate, předtím tam byl teda ještě i princ Harry. Nicméně, to je teda jeden odbor i tiskový a pak je Buckinghamský palác, který patří panovníkovi a jeho tisková kancelář, což vlastně patří králi dnes. No a oni se zřejmě nějak neskoordinovali, protože nikdo nepochopil, proč v jeden den se vydali takovéhle 2 zprávy. Vzniklo to zřejmě z toho, že shodou okolností ten den stejný, kdy princezna Kate šla na operaci, tak král byl zjevně viděný asi prostě jak jel na rutinní nějakou kontrolu nebo nějaké předoperační vyšetření, na které měl jít, ale až o týden později. A prostě se to nějak nezvládlo ukomunikovat a ty zprávy vlastně najednou vyšly v jeden den.
A způsobilo to trošku teda jako hodně naštvání v několika ohledech. Jednak jako, jakousi naléhavostí, protože obě ty operace se udávaly, že jsou plánované, což dává smysl, protože leden je takový, leden je opravdu trošku volnější, že jo? V prosinci je hodně různých akcí, které se konají, na které musí jít. Ale leden bývá většinou, co se týče akcí, takový volnější. Jo, nějaké firmy si třeba leden, únor ještě dávají třeba nějaké jakési vánoční večírky nebo něco takového. Sem tam něco je, ale jako povánoční teda. Ale jinak většinou moc těch akcí není, speciálně ještě zrovna v lednu tady teda v Británii. Takže myslím si, že i proto většinou si lidé plánují takovéhle věci a král samozřejmě, neboli královská rodina si zjevně naplánovali na tenhle ten volnější měsíc prostě různé zákroky. Což je vlastně v pořádku, je to OK. Co se řešilo je, že jsme tak nějak si říkali, že nemusíme nutně vědět, že šlo o královou prostatu. Jako poslední věc, který chcete slyšet, je prostata krále Charlese. Královna nedávala konkrétnější informace o svém zdravotním stavu, jenom vždycky řekla, že s něčím jde, což jste chápali, protože každý něco má. A pokud to není něco fatálního, neohrožuje to na životě nebo je to nějak důležité sdělit, tak což tohle to nemyslíte, že je. Takže i byl otazník, jestli bylo fakt nutné jít až takhle do podrobností. Což třeba v případě princezny Kate se neudělalo, tam se řeklo, že jde o operaci v oblasti břicha, teď nevím, jestli jsem neřekla předtím žaludku, ale břicha, čímž pádem se dohadují lidi, jestli se jednalo o trávicí trakt nebo gynekologický. Vzhledem k tomu, že řekli jenom vlastně oblast břicha, tak se domnívají lidé, že šlo spíše o něco gynekologického, protože to je tím pádem jakoby citlivější a zjevně je, asi by to bylo, protože se i proslýchá, že jsem tam nějaké problémy má. Ale jako nic podivného, ale je to docela dlouho, 14 dnů, ale zase na to by byla v nemocnici, tak ale může to být vlastně. Tihle lidé jsou většinou v poměrně velkém stresu, takže může to být třeba i něco stresového, nějaký vředy nebo takhle. Takže těžko říct, nicméně, jak říkám, oceňujeme všichni, že nám stačí, že je to oblast břicha, je to v podstatě jedno, i když samozřejmě jako lidé spekulují. Takže takhle nějak se to vyřešilo, bylo to fakt zmatečné. Poslední dobou je opravdu Británii těžké komunikovat, sama média bývají zmatená, jo, ráno dáte nějakou zprávu, v poledne zase nějakou, pak nějakou večer. Je to podobné jako se Rishim Sunakem a jeho informování třeba o migraci, soudu a tak dál, což se můžete podívat, že jsem vlastně popisovala v deníku to, jakým způsobem v tištěném čísle teďko posledním, jakým způsobem, protože tady to nešlo jen o tu migraci, ale i o to, jakým způsobem se tady poslední dobou komunikujou a vydávají informace, kdy opravdu jako já mám potom jakoby dotazy, jako jestli tohle jako je dobře, jestli vážně jste vtip, jestli když média ráno řeknou tohle a já odpoledne něco jiného večer, kdo má teda pravdu, já říkám, máme pravdu všichni, prostě ráno to bylo takhle, odpoledne to takhle, večer to prostě jinak. Takže, což naposledy bylo třeba během pandemie, ale tam se to dalo odůvodnit jakousi zmatečností, hysteričností, něčím nemocí a tak, i když taky otázkou, jestli to bylo nutné, že kolikrát, ale byla tam nad proto nějaká omluva, jo, což poslední dobou není a přesto to působí velmi chaoticky. Ale zase na druhou stranu chci říct na obranu britské vlády, které jsem teda hodně kritická, která teda jede poslední dobou fakt bomby, tak nejen ona, ale jako celková politika britská, tak musím pořád říct, že i přesto všechno, co se tady děje, a je to teda fakt drsný, tak musím pořád říct, že jsem klidnější při té politické situaci tady než v Česku, jako, protože to, co se děje v Česku, ještě horší, což už je jako co říct. Nicméně se vrátím zpátky. Zdravotnictví. Co totiž ještě, když kromě tohohle toho úžasného komunikačního balíčku a všeho skvělého, tak co nám předhodila královská rodina, co se jim trošku všem nějak vymklo z rukou, tak to, co bylo jako vlastně asi nejvíc děsivý, nebo k naštvání, je první věc, co lidé slyšeli, když slyšeli, že princezna Kate teda jde na operaci, tak nejhorší na tom je, že kromě toho, že ať už je kdokoliv, jakýkoliv, a přejete samozřejmě každému, kdo jde na operaci, aby dobře dopadla, aby se dobře probudil z anestezi a tak dál, tak kromě tohohle vás nemůžete si pomoct, ale napadne vás, no ta má ale jako štěstí, protože prostě já se třeba nedostanu na tu operaci hned, nebo ne, ani na vyšetření. Což, když to tady znáte, jak to tady funguje, tak to funguje tak, že se čeká na operaci, ale čeká se i na vyšetření. A
Já teda mám štěstí, že vlastně nejsem nějak jako nemocná nebo takhle, takže já jediný, co řeším, zubaře, a to když, přiznám se, že když jsem, mě fakt hodně začal bolet nerv u zubu, což jsem myslela, že vydržím ještě do Česka, to bylo v létě. A protože jsem věděla, že pojedu až fakt na podzim, tak jsem si řekla, no, tak budu muset k zubaři, nedá se nic dělat, to bylo fakt hrozný. A mě ani nenapadlo, ani, musím říct, že ani na vteřinu mě nenapadlo jít do NHS, do veřejného, k veřejnému zubaři, protože bych si ráda ten zub. I když jsou takový, kteří říkají, že my dezoláti jsme bez zubí a teda, tak představte si, ani mě jako nenapadlo ani snad na vteřinu jít do veřejného zdravotnictví. Takže jsem šla samozřejmě do privátního a účet byl třikrát tak větší, než bych dostala v Česku za ten týž úkon, když jsem si pak dívala. A bolelo mě to víc pak, než ten zub. Už jenom ta představa, jakože vím, že v Česku bych to měla levnější. Ale a nejhorší je, že jsem potom zjistila, že skutečně, speciálně co se týče dentální péče zubařů, tak opravdu se dělají, že vím, že jsem si potom říkala, já jsem se měla zbalit normálně do Česka. I kdybych si koupila drahou letenku v létě, kdy jsou ty ceny našponovaný, na druhý den tam bych se sedla na letadlo, letěla bych tam, tam bych prostě šla se svý zubařce, ještě ten den, nebo i kdybych si tam třeba zaplatila hotel, jedla zpátky, pořád by mě to vyšlo levnější než ten účet tady od místního zubaře. A to jsem si dělala legraci, ale pak jsem zjistila, že vážně tady existují i agentury, že to je tady docela slušný biznis a pořád to vyjde ty lidi levnějiš, když si do Evropy, do zemí Evropské unie a speciálně se to týká Maďarska, někde viděla jsem, že snad je v tom i zapojen nějaký český, to Česko, Maďarsko, Polsko, myslím, že tam měli možná dokonce i Německo, ale to si nejsem jistá, mám pocit, že i Dánsko, Nizozemsko, ale hlavně se to směřovalo teda do Maďarska, že byly jakoby výlety dentální, že třeba na 2-3 dny tam prostě vám zabukujou hotel. Nabízí se to hlavně samozřejmě seniorům, kteří potřebují třeba zubní implantáty a podobně, protože tam už opravdu tam se to opravdu vyplatí a ještě máte hezkou jakoby prohlídku potom třeba Budapeště a podobně. Teď jsem zjistila, že to je jako velký, velmi dobrý biznis a že se Britům opravdu vyplatí někam letět třeba za zubařskou péčí. Tak takováhle je tady, prosím, zdravotnictví. A to mluvím jenom teďko o zubaři, takže teď vždycky, když jedu do Čech, tak první, kam mířím k zubařce, i když nic nemám pro jistotu, protože prostě jako nejsem tak drahá, abych si mohla dovolit britského zubaře. Drahá, bohatá. No ten. A jo, a přece jenom, jak říkám, i dezoláti potřebují zuby, jak si dělají někteří legraci, takže NHS ani omylem. No a takhle to tady funguje hodně věcí, bohužel. No a v podstatě tady funguje zdravotní pojištění, to znamená, že tady je vlastně jakoby duální systém. Dokonce si můžete platit zdravotní pojištění. A to ještě vám nabízí, že zdravotní pojištění, které zahrnuje už jenom léčbu, anebo i vyšetření. To znamená, že když si vezmete jedno, tak strašně dlouho třeba čekáte na vyšetření, ale pak už v tom privátním už máte i tu léčbu. A nebo si musíte připlatit i za tohle. Takže si měsíčně ještě vlastně platíte. Buď to děláte tak, že si platíte za každou návštěvu, anebo si, což jsou většinou velký pálky najednou, anebo si prostě platíte sami jakési pojištění, jako každý měsíc ještě jakoby připlácíte, kromě toho třeba, že odvádíte vlastně v daních tuhletu částku, tak nebo v daních, jako mimo daň ještě vlastně v tom NIN a tak. Tak systému, tak vy v podstatě ještě si připlácíte, abyste, a připlácíte si vlastně za to, že když se vám něco stane, tak dostanete péči víceméně hned nebo velice brzy. Vy si vlastně připlácíte za to, abyste nemuseli čekat na vyšetření třeba 11 měsíců, nebo 6 měsíců, nebo 3 měsíce, když máte štěstí, ale dostali jste ho třeba do týdne. Jo, nemusí to totiž znamenat, že ho dostanete třeba druhý den, ale třeba do týdne, jo. Ale někde jo, někde můžete ho mít hned. Záleží na tom, jako, kde a jak. Řada těch pojišťoven soukromých má i rovnou své kliniky, takže vlastně vy rovnou jdete buď do těch klinik, anebo prostě chodíte do privátních, oni si to potom, tam si to zaplatíte. Buď jdete prostě do nějaký privátní kliniky, nebo privátnímu lékaři, jakýkoliv profese, tam to zaplatíte a pak jdete a dáte ten účet té svojí pojišťovně a ta vám to vlastně proplatí. A nebo jdete přímo,
do sítě klinik, které tyhle ty pojišťovny mají, a tam neplatíte nic, jenom vlastně řeknete, jaký máte číslo pojištěnce u téhle té privátní, tohohle připojištění. Takhle to tady funguje. A nebo prostě jdete do normálního zdravotnictví a tam prostě čekáte strašně dlouho. A nebo třeba čekáte kratší dobu na nějakou konzultaci, ale s lékařem, ale na to vyšetření už díl. A taky záleží na tom, ve kterém místě Británie žijete, jestli v Londýně nebo někde jinde. Někde jsou ty čekací lhuty kratší, někde další, záleží na mnoha okolnostech. Takže takhle to tady funguje. A v momentě, a takže tím pádem se hodně řešilo, když se teďko slyšelo vlastně o králi a princezně, a samozřejmě oni na férovku řekli, že oni mají privátní připojištění, takže oni jsou léčeni v privátním systému, nejsou léčeni v public, ve veřejném. Což je pochopitelné, mají na to konec konců. Na druhou stranu lidé říkají, oni na to mají, ale na druhou stranu ty peníze jsou od nás podaný, jsou v jakési velké rentě, kterou dostává král, a princ William se svojí rodinou dostává zase vlastně veškerý výnos z hrabství Cromwell, které je k tomuhle určené, předtím dostával princ Charles. Takže v podstatě zase public money, tady veřejné peníze, čili oni v podstatě si to dá jako plus jako své, ale oni jsou vlastně zároveň ta veřejnost. Takže oni se léčí vlastně za ty veřejné peníze, takhle jsou vnímáni, jsou za veřejné peníze léčeni. I když oni mají taky nějaký soukromý majetek, ale ten taky generovaný takým jako způsobem na úkor podaných, dá se říct. Říkají levičáci, já si jim do toho nechci úplně... Já jsem do toho jako nechci nějak to, mě to je v celku jedno, ale faktem zůstává, že speciálně v téhle době, kde ta diskuze hodně vyhrocená a to zdravotnictví je ještě horší než před Brexitem, přitom bylo jedním z důvodů, že ty peníze lidé chtěli, oni opravdu chtěli, když tam bylo napsáno těch, já nevím, prostě 350 milionů měsíčně, nebudeme posílat do Bruselu, necháme si ze zdravotnictví, a opravdu jakoby konzervativci nedokázali udělat to, že ty peníze tady jsou někde vidět, jako jo, v tom zdravotnictví. Dokonce je to ještě horší, ty lhuty čekací jsou ještě horší. Znova připomínám, když Rishi Sunak teďko naposledy současný premiér britský kandidoval, jako v rámci teda jenom té strany, protože on nemá mandát od lidu, pouze od členů strany, taková zvláštnost tady v podstatě nevíde na dlouho, tak on vlastně sliboval, že třeba čekací lhuty na operaci stáhne pod 11 měsíců, nebo aspoň na 11 měsíců. Už jenom podle toho si představte, jako, a to si dával jako poměrně velkou výzvu. Jo. A zatím se mu to teda nepodařilo. Jo. Takže zatím se vůbec nepodařilo s tím systémem něco udělat, to ještě horší. No a takže v tomhle ovzduší, v téhle atmosféře nepůsobí na ty lidi dobře, když jako slyší, že členové královské rodiny a panovník se léčí jako vlastně tím i ukazují, že vlastně nevěří tomu soukromému zdravotnictví. Není to dobrý, takzvaně řekl by český premiér, není to dobrý signál. A je to pochopitelné, zase si řeknete, no tak aspoň neubírají čas, peníze a tedy z toho veřejného sektoru, tak jako to je taková slabá náplast. Ale vy víte, jako nepůsobí to dobře v této době, asi takhle to řeknu. Jo? Je to taková voda na mlýn labristů a levice a upřímně řečeno, ani jako pravičáci se jim moc nedivíte. Takže asi tak, no. Čili ano, princezně Kate, která byla teďko vlastně propuštěná z nemocnice do domácího ošetřování, nebo už se jí daří lépe, tak jí to samozřejmě všichni přejou, ale jako... Ano, rozvířilo to určitou debatu ohledně zdravotnictví a určité jako privilegované péče, nebo péče pro privilegované, kterou se jako můžou samozřejmě lidé zaplatit. Jako každý si to může zaplatit. Kdo ale nemá, tak má smůlu, no. Trošku mi to připomíná takový to, jak se kdysi za to táče říkalo v Česku o UNZ, což byla nějaká zkratka takových těch poliklinik, a lidé tomu přezdívali jako odevzdej úplatek nebo zemřeš, tak mám trošku pocit, jako je. No, nic říkat nebudu, deja vu nebo tak. Hezký den vám přeju, mějte se pěkně a hlavně zdraví, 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 protože léčba je drahá.